dalším Stargate lore videu věnovaném technologiím se podíváme na asgardskou mateřskou loď třídy O'Neill a podrobně si ji rozebereme. Každopádně pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci tohoto kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartičku odkazující na celý playlist Stargate loreu. A taky se nezapomeňte podívat na připnutý komentář dole pod videem. Asgardská flotila byla jednou z technologicky nejpokročilejších flotil v galaxii Mléčná dráha a Ida. Byla to flotila se zhruba 100 loděmi, zahrnující například křižníky a mateřské lodě, z níž každá byla schopná snadno zdolat 4 až 5 goa'ldských hataků. Asgardé používali tyto lodě nejen k obranným účelům, ale také k průzkumu a vědeckému výzkumu. Všechna asgardská plavidla byla schopna provozu s pouhou jednou osobou na palubě, což naznačuje, že vlastní řadu automatizovaných systémů. Posledním nejvyšším velitelem asgardské flotily byl Thor. Osud asgardské flotily po zničení jejich planety není známý, ale předpokládá se, že flotila byla zničena společně s Asgardy. Loď třídy O'Neill byla nejpokročilejší válečnou lodí v asgardské flotile a první řadou asgardských lodí určených výhradně k boji s replikátory. Pojmenované na počest Jacka O'Neilla z Taury, lodě třídy O'Neill nesou nejmodernější zbraně vytvořené Asgardy, s výjimkou jejich zbraní s plazmovým paprskem, které byly vyvinuty později po jejich účasti v boji proti mateřským lodím Orájů. Třída O'Neill nahradila třídu Byrskirnir jako asgardské plavidlo, které dokáže čelit velké nepřátelské síle. Tato plavidla pohání neutrino-iontové generátory a zahrnuje 15 asgardských transportérů. Asgardé vybudovali celou flotilu těchto lodí, aby nahradili jejich plavidla třídy Bylskirnir, a již v době orájské křížové výpravy bylo postaveno několik lodí třídy O'Neill. Třída O'Neill sdílí stejnou estetiku jako ostatní asgardské vesmírné lodě. Celkově měly tyto lodě podobný vzhled jako lodě třídy Bylskirnir, s výjimkou zakřiveného vypouklého designu hlavy pro příď. Stejně jako u všech asgardských válečných lodí, měla třída O'Neill výrazný design trupu ve tvaru kladiva. V zadní části těchto lodí jsou umístěny 2 motory s viditelně zářícími tryskami, rovněž podobné třídě Byrskirnir. Lodě třídy O'Neill jsou snadno manevrovatelné, což bylo vidět během bitvy u P-3Y229. Plavidlo třídy O'Neill prudce zatáčelo při vysokých rychlostech a zapojilo se do obří bitvy, a to navzdory své obrovské velikosti, která mu částečně umožňovala letět mnohem lépe než ostatním spojeneckým plavidlům. Navíc to bylo jediné plavidlo, u kterého bylo potvrzeno, že nebylo v bitvě silně poškozeno nebo zničeno, díky technologické převaze nad hataky a 304. Plavidla třídy O'Neill zahrnují nejmodernější technologie, které Asgardé vlastní. Patří k nejmocnějším lodím ve známém vesmíru. Pouze válečné lodě Orájů, navržené a postavené pomocí antických znalostí, se ukázaly být rovnocenné. Dokonce i tehdy jedinkrát, kdy válečná loď Orájů překonala plavidlo třídy O'Neill, protože mělo výhodu početní převahy 4:1. Před svou hromadnou sebevraždou vyvinuli Asgardi novou slitinu složenou z kombinace prvků Nakadahu, Trinia a uhlíku, které vytvořili nejsilnější materiál a použili jej k vytvoření trupu plavidla lodí třídy O'Neill.
Hyperpohon ve třídě O'Neill byl mnohem lepší než ten, který byl nainstalován na zastaralé lodi třídy Bill Skirnir a dost možná byl nejrychlejším hyperpohonem, jaký kdy byl vytvořen. Tento hyperpohon se ukázal být tak výkonný, že cestování mezi galaxiemi Ida a Mléčná dráha trvalo pouhých několik hodin. Navíc byli schopni odtáhnout Prométea, který se nacházel 1200 světelných let od Země, zpět na oběžnou dráhu za pár vteřin. Prometheus byl později odtažen do galaxie Ida za necelý den. Mnohem pomaleji, než kdyby asgardská loď cestovala sama, ale mnohem rychleji, než dokázalo jakékoliv jiné známé plavidlo. Štíty třídy O'Neill byly jedny z nejsilnějších, jaké kdy byly navrženy. Schopné odolat mnohonásobným zásahům jak z hlavní paprskové zbraně válečné lodi Orionu, tak z jejich sekundárních pulzních zbraní, přičemž obě byly schopné zničit hataky několika zásahy. Třída O'Neill byla vyzbrojena 4 výkonnými jontovými děly. 2 z nich byly viditelné na obou lodních křídlech, přičemž další 2 na přídi lodi se mohly zasunout do trupu. Jontové střely vystřelené těmito děly byly navržené tak, aby pronikly do systému štítů jak replikátorských lodí, tak vylepšených golotských štítů Anubise, s cílem je obejít a následně zneškodnit nepřítele. Tato děla byla jedinou známou energetickou zbraní, která byla schopná ničit bloky replikátorů, které byly tradičně nepropustné pro energetické zbraně a bylo také naznačeno, že jsou dostatečně silné, aby oslabily vylepšené štíty na Anubisově hataku, přestože nikdy nedošlo k demonstraci. Tak jo lidi, tohle byl rozbor asgardské mateřské lodi třídy O'Neill. Pokud jsem na něco zapomněl, nebo jste nalezli nějaké nesrovnalosti nebo chyby, prosím pište dolů do komentářů. Každopádně zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost také, nezávislost co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube tento kanál už bohužel skoro nic nevydělává, takže jediný výdělky z této produkce jsou tady z Patreonu, čili díky všem našim patronům, kteří podporují tímhletím způsobem. Pokud byste chtěli podpořit nezávislou produkci tohoto kanálu tímto způsobem, tak dole v popisku videa máte odkaz na Patreon a tam naleznete veškeré informace a veškeré benefity, jako například, že všechna videa uvidíte o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív než ostatní, anebo dostanete odznáček v chatu na livestreamech, což jsou jedny z mnoha benefitů. A navíc dole v popisku videa máte také i odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam účet, na můj PlayStation účet a také na můj Discord. A jinak pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, děkuji za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího lore videa nebo na nějakém livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká, mějte se.